Tam jsem z toho nikdy žádný test. Na můj vkus to je to hrozně dopředu. Co? Kam ty se jí připlaval? Jsi ti právě chtěl do záběru. Aha. Teď ještě jednou pomala, já jsem to neviděla. Hej, prostě, ale jde hrozně proti srdci se. Takhle, když to nezvedneš jako do toho předkolovu, tak se vrátíš a zvedneš to tak, jo. Takže to musíš umět nějak a pak můžeš to správit. Díky! Ale stejně, pokud máš vžitý prostě dozadu, Tak já to jinak nezvednu. tak stejně. Já jsem si nazvedl naše huba taky, ale vždycky, když to 20 vždycky zvedá jako na pár.